Když si kupujeme chleba a pečivo či další zemědělské produkty, bereme to jako samozřejmost a ani si neuvědomujeme, kolik za tím jedním obyčejným chlebem je práce a jak důležité je žít sounáležitosti s přírodou. Toto si uvědomují v Dolních Bojanovicích a již po páté pořádají žně našich předků, abychom si připomněli tyto tradice. První část toho pořadu, že jsme vlastně předváděli přímo kosení, žnutí srpem a práce, to, co probíhalo dřív na poli. Měli jsme tam tentokrát vlastně i koně s vozem, takže to tam všechno proběhlo a potom jsme šli vlastně průvodem tady ke Slovácké chalupě. A tady u Slovácké chalupy to probíhalo jak? U Slovácké chalupy nám náš ochotnický spolek předvedl scénku, která se tady k tomuto tématu hodí, no a potom tady vlastně nám poděkovali hospodáři, hospodyni, donesli nám věnec a popřáli nám všechno dobré, jako chasa. Vlastně tady se ještě potom předváděly zbývající týždňové práce. Takže tady bylo cepování cepem a potom vlastně fugarování a následně ještě byla oživená i ta mlátička. Představení se divákům líbilo. Díky divadelnímu spolku, který si připravil veselé scénky, se diváci mohli pobavit, ale i něčemu přiučit, jelikož došlo i na ukázky tradičního postupu žní. Myslím si, že je to velice důležité, aby si uvědomovali i dnešní mladí lidé, kolik to bylo práce a úsilí, než vlastně si zajistili naši předkové potravu. Takže považuji to za důležité a vážím si velice toho, že vlastně náš muzejní spolek je takto ochotný, schraňuje všechny tady ty starodávné stroje, umí je oživit, že jsou jako šikovní pod vedením pana Pospíšila. A takže takovéto zázemí máme vybudované a na to konto můžeme tady tuto akci dělat. Jak se na této akci podílí obec? My to v podstatě celé dáváme dohromady, když se tak řekne, ale samozřejmě bez těch ochotních lidí, dobrovolníků a hlavně spolku by to teda nešlo. Jak bylo celé odpoledne koncipováno, nám prozradil pan Purmenský. Dnešní akce byla ukázka historických žní, takzvaných žní našich předků. Tak jak si pamatují ještě někteří starší lidi, jak se to dělalo za mlada, za jejich mlada a ještě dřív. Takže tato akce vznikla z iniciativy muzejního spolku, který drží historickou techniku a historické nářadí, jako různé kose, hrábě a tady všechno, cepy a toto všechno, co se postupně vytrácí. A byla škoda nevyužít toho, že to tu máme, že se o to starají a že s tím pořád ještě někdo umí. Náhodou, já poslední dobu pivo už vůbec nepiju. Bylo písmo se být chlapče moc nemocný, aby ty jsi nepiju pivo. No, nemocný nejsi. Ale když to pivo je čím dál dražší a já mám malý důchod. I když ochotníci bavili přihlížející publikum, ve skutečnosti byli žně spíše o obrovské dřině. Ten život těch našich předků nebyl vůbec jednoduchý. Jednak země sužovaly pravidelně války, hladomory a epidemie nemoci. A přesto ti lidi tu tvrdou práci dokázali udělat a řekl bych, že dokonce i s úsměvem, možná daleko veselej než někdy my, a i o tom to bylo. Součástí odpoledne byly i historické stroje, o kterých nám více pověděl pan Pospíšil. Za náma je mlátička značky Slavia, kterou vyráběli v Otrokovici bratři Paříkové. No, jsou to zemědělské stroje, které měli jak soukromníci, tak tenkrát takové menší družstva, těch sedláků. No a dělali s tím ty práce, které teda obnášelo to zemědělství tehdejší. Jak je obtížné sehnat vlastně tady tyto stroje a starat se o ně a spravit je, aby fungovaly? No teď už je to opravdu obtížné, ale v našej té době, kdy jsme začínali, tak to obtížné nebylo, dokonce nám lidé nabízeli sami. Jak uviděli první ukázku, tak jsme měli moře telefonátů a nestačili jsme to ani odvést. Já jsem viděl samozřejmě v chalupě je hromada takových nářadí. Jak se o to staráte? No tak momentálně to máme jenom uskladněné, pokud něco potřebujeme, tak se to musí obnovit a do pořádku nebo trošičku aspoň očistit, aby jsme to mohli použít, jinak to nepotřebuje nějakou zvláštní péči. Hlavně, aby na to nepršelo. A víte, Juro, čekáš na kombajn? Ba, už od včerajška, ale mě to nevadí. Aspoň vypadnu z domu. No, mám tady sebou pěťáček višňáku, sedím si tu pěkně chvátku. No, co mě chybí?
Vidím, že jsem měl stejný nápad. No, už si sedni a pokoštujte můj. Já jsem slyšel, že postupně to zdokonalujete, teďka tady byly koně, husy a tak dále. Co můžeme čekat příští rok? Zatím vůbec netušíme, protože to snažíme se to posunout vždycky dál, ale měli tu být historičtí hasiči, to se nepovedlo kvůli přesunutí termínu, takže určitě i tato ukázka a muzejníci mají ještě nějaké ESA v Urkávu, spravují další kusy historické žňové techniky, tak uvidíme, co se jim podaří spravit do příští žní.